Je tady prosím vás sklad porcelánu? Ne, zemiakov. Lenka Kořínková. Tady si už je zábavy, tady je to hotový Luna Park. Dáša Veškrnová. Dejte si pozor, já vám na ty vaše manipulace přijdu. Eva Čerouská. Teď jsem měla mít právě svatbu. Tak jak to jde? Výborně, výborně, všechno tu pasuje, ani by se to nemuselo kontrolovat. A Míla Myslíková. Že se nestydíte nasazovat takovéhle ženské zbraně. Sůd je najkrajšie. Tak by jsem si vzala hned. Holky z porcelánu. V nedeľu o 16:25 na Pluske.